Více než 10 let existence, nespočet sportovních úspěchů, a to i v extralize. Desítky hráčů napříč všemi věkovými kategoriemi. To všechno patří ke stolnímu tenisu DTJ Hradec Králové. Klub funguje od roku 2005, když jsme ho vlastně zakládali s Martinou Šilhanovou, a v tu dobu jsme začínali jenom s mládeží. Dospělá složka vznikla v roce 2010 a pak už jsme navázali postupně vlastně od okresních soutěží až po extraligu. Klub stolního tenisu DTJ Hradec Králové byl v minulosti úspěšný. V extralize byl od roku 2013 a dvakrát se stal vícemistrem České republiky. Dále byl klub vítězem Českého poháru a za posledních 7 let obsadil ještě další výrazná umístění na stupních vítězů v České republice. Mezi asi největší úspěch řadím to, že jsem mistr České republiky ve čtyřhře juniorů společně se spoluhráčem ze Zlína. Dále jsem byl také členem týmu, který vyhrál Český pohár, byl jsem juniorský reprezentant a v současné době hraji první ligu a zahrál jsem si i extraligu. Stolní tenis je bezesporu jeden z nejrychlejších sportů vůbec. Je to jeden z mála sportů, který umožňuje zapojovat všechny hráčské předpoklady najednou. Kromě fyzických předpokladů musí hráč pingpongu perfektně ovládat techniku hry. Velmi také záleží na psychice hráče i na schopnostech soustředit se. Nejdůležitější je podle mě dobrá hlava, dobrá psychika, protože jsou ty momenty hodně vypjaté, často koncovky různých setů, a důležité je zahrát v těch koncovkách to, co má hráč natrénováno, a nevymýšlet něco jiného. Ten postřeh si myslím, že mají všichni hráči tak nějak v sobě, protože to postupně na tréninku vypilují. A samozřejmě dobrým předpokladem jsou rychlé nohy, aby člověk stihl správně stát na ty míčky. V letošní sezóně ale klub extraligu nehraje. V současné sezóně jsme extraligu nepřihlašovali. Chceme v současné době hlavně stabilizovat klub a postupně se odrazit k dalším úspěchům, a nevylučujeme a budeme se snažit, aby v co nejbližší době extraliga opět na DTJ byla. Klub má do dalších let jasně stanovené priority. Jednak chci, abychom jako klub se nadále drželi v nejvyšších ligách, ať už v extralize nebo v první lize. A další cíl je takový trošku z jiného soudku, zejména propagace stolního tenisu. Proto se sám angažuji a pracuji jako redaktor pro Českou asociaci stolního tenisu a snažím se, aby ten sport byl víc vidět, bylo více dětí a obecně větší zájem, aby diváci chodili do haly a sledovali náš sport.